důležitá japonská námořní základna se v roce 1944, i když si Japonci byli vědomi strategického významu místa, život na základně byl docela uvolněný. Stala cílem velké americké vojenské operace. Moment překvapení byl tou ničivou zbraní, kterou použilo americké námořnictvo při operaci Ledová kroupa. Pohřebiště Laguny Truk. V sobotu ve 20 hodin na CS History.